Přeji vám dobrý den a vítám vás u dalšího videa na kanálu Zítech, který pro vás vytváříme společně se Zásilkovnou. Dnešním tématem jsou opět datové schránky. Konkrétně výdrž zpráv v datové schránce, protože, jak je všeobecně známo, není dlouhá. Po 90 dnech se zprávy z datové schránky smažou. Ukážu vám několik způsobů, jak těm zprávám prodloužit život a mít jistotu, že i když ty dokumenty budete potřebovat za několik let, tak budou stále k dispozici. První varianta, která je ale organizačně a finančně trošku náročná, tak spočívá v konverzi těch zpráv do listinné podoby. Já tady mám detail zprávy, která mi byla doručena, je to nějaké soudní usnesení o registraci občanského združení a když budu chtít tu zprávu skonvertovat do papírové podoby, do listinné podoby, tak je to velmi jednoduché. Mohu si kliknout na tlačítko skonvertovat, Uh, buď to u konkrétního dokumentu, tady je to jedno, protože dokument je jenom jeden, ale můžu stít konvertovat jenom jeden dokument z několika, případně tady v té části další možnosti skonvertovat zprávu a tím skonvertuju celou datovou zprávu, včetně obálky a včetně všech dokumentů, které jsou součástí té zprávy. Takže kliknu tady na odeslat ke konverzi, a vygeneruje se mi tady toto dlouhé číslo 719 a tak dále. A když dojdu na jakýkoliv checkpoint, to znamená na některé pošty, na obecní úřady, k infocentra, notáři a podobně, tak stačí říct tadyhle to dlouhé číslo, a na základě jeho předložení mi tu zprávu vytisknou a skonvertují. Případně si tady můžu vytisknout ten konverzní lístek a uh, usnadním tím obsluze toho checkpointu práci, protože bude moci naskenovat tenhle ten 2D čárový kód a nebude muset opisovat tadyhle to dlouhé číslo. Mám na to měsíc, abych tu konverzi provedl, po měsíci se ta data smažou z té úschovny toho systému pro autorizované konverze. Bude mě to ale stát nějaké peníze, bude mě to stát 30 korun za každou stránku, která bude konvertována, takže... Pokud byste si chtěli konvertovat každou datovou zprávu, která vám přijde, tak to asi bude finančně trošičku náročné a i organizačně náročné, protože budete muset běhat s každou zprávou na checkpoint. Naštěstí to ale není nezbytné, protože listinou podobu nějakého dokumentu budete potřebovat relativně zřídka kdy. Naštěstí pro vás většinu dokumentů, které dostanete do datové schránky, pravděpodobně nebudete muset tisknout, protože nikdy v listinné podobě potřebovat nebudete. Elektronická podoba, ten PDF dokument, který jste dostali, je totiž digitálně podepsaná. Když si to otevřu v Acrobatu nebo v Adobe Readeru, tak si mohou zobrazit podpisy a celý ten dokument je elektronicky podepsaný, tady to podepsala nějaká Ilona Žďárská z Městského soudu v Praze a ten dokument nemůže být modifikován, když ho budu chtít předložit jinému úřadu, tak si ten úřad může ověřit elektronický podpis. Drobný problém spočívá v tom, že ten certifikát, kterým byla zpráva podepsána, má nějakou omezenou platnost. V tomto případě do října roku 2024. Uh, A Poté, co vyprší ten certifikát, nebude tak snadné tu zprávu ověřit. Naštěstí je opatřena i časovým razítkem. Časové razítko tam bylo přidáno přímo původcem toho dokumentu v době vytvoření toho dokumentu nebo v době podpisu. To je povinnost, kterou obecně orgány veřejné moci mají. Takže dokud mi nevyprší certifikát toho časového razítka, tak tu zprávu budu moc ověřit. Ale co když to budu chtít ověřit třeba za 10 let, kdy už nebude platit ani certifikát toho časového razítka? To je obecný problém dlouhodobé úschovy digitálně podepsaných dokumentů. Ale e, má to několik řešení, nejsou bohužel úplně triviální. V každém případě e, i Dokument, který má vypršené časové razítko, kde skončila platnost těch certifikátů, tak není úplně bezcený. Protože v případě nějakého sporu, třeba soud, který to bude řešit, nebo nějaký správní úřad, tak má nějakou zásadu volnosti hodnocení důkazů. To znamená, že pokud t ten e dokument sice už jakomu vypršel ten elektronický podpis, ale e nenasvědčuje nic dalšího tomu, že by byl padělaný, tak e ten e orgán je povinen ho uznat. Kromě toho, pokud se jedná o nějakou úřední korespondenci, tak ta se archivuje, pochází z nějaké spisové služby a e lze ji dohledat u toho původce. Takže ve většině případů se není nutné zabývat z pohledu běžného konzumenta, z pohledu běžného pobíječe muh, kterému byla zřízena datová schránka a on se s ní snaží nějakým způsobem srovnat, tak není nutné tu dlouhodobou úschovu digitálně podepsaných dokumentů řešit. Pokud ji ovšem řešit chcete nebo musíte, pak vám vřele doporučuji uložit si nejenom dokumenty z té zprávy, kterou jste dostali, ale celou tu zprávu ve formátu ZFO. Tady máte tlačítko Stáhnout zprávu ZFO a když na něj kliknete, tak se vám zpráva uloží v nějakém formátu ZFO, který bohužel není pro běžného smrtelníka úplně čitelný. Já nebudu zabíhat do důvodu, proč tomu tak je, ale není to jako běžně otevřitelné nějakou standardní aplikací na počítači. V každém případě, máte-li ten ZFO soubor, tak si ho můžete otevřít ve webovém rozhraní ISDS a také si ho můžete ověřit. Já si tady kliknu na otevřít ZFO, a otevřu si tady soubor, který je strašně starý. Je to jedna z prvních zpráv, snad první zpráva, která mi přišla datovou schránkou někdy v roce 2012. To znamená, dneska ten soubor je uh, víc než 10 let starý a rozhodně vypršela všechna časová razítka a všechny podpisy a tak dále. Nicméně, Přesto lze tu zprávu autentizovat. Protože informační systém datových schránek si vede záznamy za celou dobu své existence. Takže tady máme informaci, že obsah předložené datové zprávy se shoduje se záznamy I se, se Zpráva byla skutečně systémem přenesena. Tímto způsobem nám ten ISDS vlastně autentizoval tu zprávu. Říká, že ta zpráva byla skutečně přenesena tak, jak byla teď nahrána a že nebyla od té doby nijak modifikována. Tady to ověření si může provést kdokoliv. To může provést kdokoliv, kdo má datovou schránku, může si to provést ten e, soud nebo nějaký orgán veřejné moci, nebo něco takového. Takže e, vy, když budete mít tu zprávu ve formátu ZFO, tak i když na ní bezpečně vypršela všechna časová razítka a všechny podpisy, tak ji může ten e, orgán veřejné moci ověřit, že je skutečně v pořádku v rámci nějakého řízení. Může si také zobrazit a vytáhnout si z ní ty dokumenty. Takže si dám zobrazit zprávu a tady vidíte, že mi 10.2.2012 něco posílá kancelář poslanecké sněmovny. Takže lze otevřít tímto způsobem datovou schránku přes web. V případě, že ta... V případě, že ta zpráva má ještě platné časové razítko, což mi udělá tadyhle ta druhá zpráva, ta je o něco mladší, tak se mi tady uh, zobrazila ještě varianta, že si mohu stáhnout uh, nově přerazítkovanou tu datovou zprávu. Když si dám zobrazit zprávu, tak tady v další možnosti mám možnost přerazítkovat. A uh, stáhl jsem si novou verzi té zprávy, novou verzi toho ZFOčka, která je opatřená novým časovým razítkem. Vy totiž, když se podíváte tady na další možnosti zobrazit podací razítko, tak vidíte to časové razítko. Vidíte, kdy to bylo orazítkováno a vidíte, do kdy platí to časové razítko, dokdy platí ten certifikát. Uznávám, že celý tento proces není příliš uživatelsky přítulný. Ono technicky je to vymyšlené dobře, ale user experience je taková typicky státní. Jo, protože je to velmi komplikovaný postup a rozhodně to stát svým občanům neusnadňuje. Nicméně základní morální ponaučení je, u důležitých zpráv, u kterých předpokládáte, že byste ještě někdy měli potřebovat, si uh, stahujte to ZFO a někde si ho archivujte. Samozřejmě předpokládá to základní informační gramotnost. Předpokládá to, že jste schopní si uložit soubor tak, že ho najdete, že jste schopní si ho zazálohovat. Takže doporučuji ukládat ho třeba někam do nějakého OneDrive nebo Google Drive nebo něco takového, někam, kde prostě když vám odejde disk v počítači, tak o ta data nepřijdete. Ale pokud tohle to uděláte, tak to myslím bude všechno v pořádku. Je to jeden z důvodů, proč vám doporučuji nebo proč se vám v minulosti doporučil použít aplikaci Datovka od CZNiku, bezplatnou aplikaci Datovka. Ukázal jsem vám v předchozím videu, jak ji používat, protože ta vám ty datové zprávy ukládá právě v tom ZFO formátu interně, takže si je kdykoliv můžete v tom ZFO vyexportovat a ověřit si je. Umí dokonce ta aplikace i vyhledat zprávy, kterým má vypršet v dohledné době časové razítko a uh, vy si je potom můžete vyexportovat a přerazit kvar. Bohužel, to není možné udělat úplně automaticky, ale. Opět. To je věc, kterou budete potřebovat e, velmi zřídka kdy u dokumentů s dlouhodobou platností, kterých pravděpodobně mnoho nebude. A e, není tedy nutné z toho časového omezení, byť je naprosto nelogické, e, tak e, není nutné z něho propadat panice nebo trudnomyslnosti. Samozřejmě můžeme nadávat na to, že v době, kdy nám každý poskytovatel free mailů zdarma poslátí poskytne neomezenou schránku na e-maily. Český stát není schopen archivovat své vlastní zprávy po dobu delší než tři měsíce, ale obávám se, že to už je nad rámec tohoto videa. Pro pořádek a pro úplnost je nutné zmínit ještě jednu službu, a to je datový trezor. Datový trezor je komerční služba České pošty, která vám umožňuje prodloužit dobu, po kterou budou zprávy v datové schránce uloženy. Můžete si aktivovat v nastavení datové schránky a po dobu, co budete platit za ten datový trezor, tak vám odpovídající počet těch zpráv zůstane ve schránce a budou zároveň automaticky přerazítkovávány, aby nestratili platnost. Bohužel, ta služba je poměrně drahá a způsob, jakým je provozována a jakým je spoplatněna, podle mého názoru má morální kvality šmejdů, kteří prodávají předražené hrnce důchodcům na předváděcích akcích. To je nicméně moje soukromé hodnocení a samozřejmě se můžete rozhodnout, že proklid mysli, pokud máte málo schránek a málo zpráv, tak těch 120 korun zaplatíte za uschovávání 20 zpráv. Nicméně, podle mého názoru, je lepší si to zařídit vlastními prostředky, byť vás to bude stát trošičku víc času a energie. Ale tak už to bývá vždycky. Buď to zaplatíte časem nebo zaplatíte penězi.